Naše škola se jmenuje Střední škola fotografická, filmová a televizní. Dva roky jsem v podstatě prosazoval tuto školu na ministerstvu školství, až jsem dostal souhlas se zřízením této školy v roce 2006. Nicméně objekt, který jsme měli, nebyl v tak dobrém stavu, aby jsme mohli hned začít. Bylo třeba udělat spoustu úprav. Takže jsme výuku oddálili až od roku 2007, kdy jsme nabrali první ročník. Přihlásilo se spousta lidí z celé republiky a nabrali jsme do prváku 35 studentů, což bylo teda maximum, který se nám vešlo do jedné třídy. A těch 35 studentů bylo skutečně z celé republiky. V této chvíli už máme druhý ročník z těch prváků a máme nabraný další ročník prváků, který nastoupili v roce 2008 pro školní rok 2008-2009. V této třídě už máme studenty dokonce i ze Slovenska a z Ukrajiny, a protože bylo staré čení od Aše až po Košice, když jsme byli Československou republikou, tak vlastně tohle heslo u nás platí znovu, protože máme teda studenty od Aše až po Bratislavu, nicméně nejbližší podobná škola je v Košicích, takže je to opět od Aše až po Košice. Věkový rozpětí našich studentů je obrovský, protože tady jsou studenti, my jsme dali příležitost i starším studentům nebo lidem vyučeným, kteří si chtějí udělat dodateční maturitu a kteří chtějí mít středoškolské vzdělání právě v tom oboru, který my nabízíme. To znamená užitá fotografie a média filmová a televizní. Ta užitá fotografie vychází z toho, že každý filmař v podstatě začínal na fotografii. Tam si kultivoval své vidění, učil se práci se světlem a všechny tyhle ty věci, které teprve potom v praxi dál může rozvíjet třetím rozměrem, to znamená, že do toho může, že to uplatní právě u té filmařiny. S filmařinou se začíná od druhého ročníku. První rok je celý věnován pro všechny užité fotografii. Teprve od druhého ročníku máme studenty, kteří se věnují, kteří přecházejí na tu videotvorbu a na znalosti výrazových prostředků filmu. Všichni studenti absolvují prakticky všechny tvůrčí profese, učí se zákonitostem tvůrčí profesí filmových, počínaje teda tou nejhlavnější, tedy režií, kamerou, střih, produkce, zvuk, světlo i skript. Všichni musí znát všechno, protože naším cílem je, aby když skončí, absolvují naši školu, tak aby mohli se uplatnit jako asistenti v kterékoliv z těchto tvůrčích profesí. V současném roce máme tedy dva ročníky a dvě třídní učebny, kde se vyučují všeobecné předměty. Kromě toho však máme celou řadu odborných učeben. Začnu počítačovou učebnou, vedle je učebna pro střih a zvuková režie. Pak je 100 metrů čtverečních ateliér, kde taky provádíme projekce. Pak máme malou fotokomoru na vyvolávání negativů, protože se učí naši studenti zpracovávat klasický materiál normálním standardním mokrým procesem, čili ta malá fotokomora slouží k vyvolávání negativů. A pak je velká fotokomora, ve které máme 10 zvětšováků, z toho jednoho důlstva za 42 tisíc. Tady je to světová špička. Pracujeme na materiály, které jsou výhradně na nejkvalitnější fotografické materiály Ilford. Takže to je asi tak té odborné výuce a k odborným učebnám. Ubytováni jsou studenti z části na zámku a v novodobé přístavě k zámku mezi zámkem a tělocvičnou. Tam jsou ubytováni kluci, na zámku jsou ubytováni děvčata. Vedle toho jsme získali k ubytování našich studentů vilku, která je svým způsobem odloučené pracoviště. A pak máme další, přivzali jsme ještě jednu školu a ta má vlastní internát a to je v Kanině. Takže kapacita ubytovací je poměrně velká, nicméně dojíždění do Kaniny nám dělá trošičku problémy, protože ještě nemáme vlastní autobus, který v současné době kupujeme.
Zajímavá činnost našich studentů je velká, pokud teda mají vůbec na to čas, protože jsou vytížení skutečně od rána do večera. Mají tady velkou tělocvičnu 600 metrů čtverečních, takže tu využívají především kluci pro různé míčové sporty, které provádí odpoledne po vyučování. Večer máme projekce pro ně, většinou teda zábavných filmů, které jsou oddychové. Pak tady máme divadelní kroužek, je to divadelní ochotnický soubor, kde se ale zároveň učí práci s hercem. A připravujeme hudební orchestr, protože máme celou řadu studentů z různých i hudebních škol, kteří mají určité zkušenosti a tradice. Pro stravování studentů máme velkokapacitní vývařovnu, kuchyni, kde se může vařit až 170 jídel denně a je tam taky jídelna. Je to ve vedlejším objektu, který je místní sokolovnou, a studenti ale, jak jsme zjistili, mnohem raději využívají jídelnu přímo na zámku, kde máme pro ně vlastně takový jakoby švédský stůl, protože si mohou brát z ledničky a z toho, co je tam připraveno, na co mají chuť, podle potřeby. Takže se dá říct, že teda každý si vezme to, co chce a na co má zrovna chuť. Samozřejmě dovážíme potraviny, že si necháváme dovážet potraviny od výrobců přímo. Tak jsme si pořídili dvě prasátka, máme dvě prasátka Vašek a Vašek, které pravděpodobně skončí na pekáči, i když teda mně se to zrovna nelíbí. Nadšený z toho nejsem. Jsou to hezký zvířátka a oni jsou navíc velice chytrý.